Dámy poslankyně, vaše strana nazývá ozdravný konzolidační balíček, jak ho nazývá vláda, daňovým, SPD dokonce mluví o okrádacím balíčku. Rozpočet není v dobrém stavu. Nedělali byste nic? Neměla vláda dělat nic teda? Ne, to v každém případě konsolidaci veřejných financí mu, k ním muselo dojít a my jsme ji měli naplánovanou. Ale ne, nejde dělat konsolidaci veřejných financí jenom na základě zvyšování daní. A tento daňový balíček je v podstatě základ té konsolidace. My jsme žádné výrazné úspory na straně státu neviděli, žádné dotace kromě toho druhého, pro nás druhého daňového balíčku. To znamená vrácení zpátky poplatků za OZE a distribuci na. Na odběratele energií nezaznamenali. A to, že se v rozpočtu uh, hrají hry, že se to přesouvá z jedné kapsy do druhé, to neznamená výraznou úsporu. A co se týče personálních škrtů, to znamená počtu zaměstnanců ve státní sféře, tam také žádné výrazné změny prostě nepřichází. A nebo když se škrtá, tak v těch oblastech, kde se škrtat nemá. Takže za nás uh, prostě konsolidace veřejných financí má být. Uh, my ten plán představili. To částku, které my bychom ročně uspořili v podstatě dost podobná tomu, co. 40 až 50 Ano, je. ale v žádném případě bychom to nedělali prostřednictvím zvýšení daní. Kdyby opozice nezrušila, nezrušila EET a postupně naběhla všechny fázy, tak by v tu chvíli mohla mít už 20 miliard. Další důležitý bod je také boj s šedou ekonomikou. My se pod touto vládou vracíme do 90. a s šedou ekonomikou nebojujeme a tam nám utíkají výrazné peníze. Takže ta cesta je, konsolidace je nutná ale nikoli v zatěžováním našich občanů a firm zvyšováním daní. Paní Pošarová, děkuji, paní poslankyně. Paní poslankyně Pošarová, váš předseda poslanců Radim Fiala tady před malou chvílí říkal, že byste nezvyšovali výdaje na obranu, zdaňovali byste dividendy. Touto cestou byste šli? Tak určitě, Nebo ještě protože... vy dodáte něco jiného, jak byste konzolidovala rozpočet? Určitě, tak samozřejmě nechceme, aby ta největší zátěž dopadla na občany, ať už teď ještě k tomu se přidají vlastně obce a kraje, protože tam se jim samozřejmě snižuje rozpočtový určení daní. To znamená, že i obce a kraje budou přicházet o peníze vlastně na úkor vlastně, vlastně ve prospěch vlastně státního rozpočtu. Ale musíme si říct, že třeba tady kolega, že jo, pan Lochman je místo starosta, tak mě je právě jako divný, že on, když je za stranu stán, takže jemu to nevadí a vlastně hlasoval pro to, aby se vlastně i snižovaly peníze jim tím obcím. A samozřejmě, pokud můžeme, tak uh, my chceme, aby prostě více peněz zůstávalo v kapsách našim občanům a šli bychom prostě přes rušení agent politických neziskovek uh, nadnárodních korporací, kde můžeme prostě mít zdanění Facebooku. Zda, zdaňovali byste no. nadnárodní zdaňovali. korporace. Ano, ano, přesně tak, aby to nedopadlo na naše občany. Děkuji, pánové, pojďte reagovat. Pojďme to rozdělit. Obce, pan Lochman, paní poslankyně se obracovala na vás, ale pan Jakob, jako dlouholetý Bývalý starosta má k tomu co, také co říct. Tak já, já musím obecně zareagovat, je velmi úsměvné, že hnutí ano plánovalo nějaké konzolidační kroky, když měl 8 let na starosti naše naše finance a neudělalo nic v době růstu, tak tak ty prostředky naprosto jednoznačně rozdávalo a projídalo. Byla to byla to politika rozpočtové zkázy a teď nám tady budou kázat, že by něco něco dělali. Ano, ono to ono se to v době růstu e, rozdává, ale, e, ale e, ve skutečnosti já jsem čekal při projednávání konzolidačního balíčku, že od opozice dostaneme opravdové návrhy, jak by konzolidovali oni. Je... Bohužel, v, v, ve výsledku tak, aby některé z jejich opatření mělo dopad v řádu, alespoň miliard korun tam nebyl. Jedno jediné. Promiňte, a je to, je to role opozice, která nedisponuje aparátem ministerstva? Je nabízet svá řešení. Bohužel, my jsme <laughs> žádné <laughs> řešení neviděli, kromě toho, že by, že by balíček, balíček rušil. Padá tady pořád EET, což je naprosto nesmyslný experiment nutí, ano, který který jsme tady několik let viděli. I NKU jednoznačně tvrdí, že jakýkoliv výnos není prokazatelný. Naopak, že ten výnos daní odpovídal tehdejšímu růstu, růstu HDP. Nakonec EET se nestahovalo ani na bezhotovostní platby, které v dnešní době už jsou většinovou formou, jak, jak lidé platí. Takže EET je absolutní nesmysl. A, a jestli byste ho chtěli, jednou zavádět znovu, tak vám to v konzolidaci veřejných financí rozhodně nepomůže. Já vám dám prostor, děkuji, týká, já vám dám prostor, paní předsedkyně. Co se předsedtě... týká obcí velmi stručně, konzolidační balíček nebude brát peníze Obcím. My jsme měli návrh, že bude část navýšení daně z nemovitostí, která bude příjmem státního rozpočtu, protože stát tu daň vybírá, má s ní své náklady. Obce chtěli, aby tento výnos zůstal výhradním výnosem pro, pro obce. My jsme to respektovali a po, po dohodě i s jednotlivými svazy města a obcí místních samozpráv. Tak jsme to kompenzovali v rámci RU. Takže obce o nic nepřijde. Tak, paní já, já vám nám prostě reagovat, vám, protože původně ten konsolidační balíček měl být, že vlastně z těch obcí tak bude se to týkat daní z příjmů, fyzických a právnických osob. Vy jste k tomu pak připojili ještě ze sdílených daní, což je z DPH. Pane Ochmane, obce nejsou spokojení, stěžovali si. Vaše kolegyně z vašeho klubu Eliška Ušáková dokonce zvažovala, že ho nepodpoří ten balíček. Udělali starostové a vláda dobrou službu pro obce, které vy většinově Děkuji. zastupujete. Při ve Na paní kolegyně jedná se o kompromis, to je za prvé. My jsme prosazovali trošku jinou úpravu, nicméně je to kompromis, to je první současně. Pán ministr Staný několikrát při těch jednání řekl, že bude to mít neutrální dopad na obce, neutrální, protože je do toho zapojená ta z Takže neutrální dopad. Proto já osobně jsem tento balíček nakonec podpořil, ač samozřejmě pro nás je to velmi složitá, složitá záležitost. A když se podíváte na ten, na ten soubor, neutrální dopad na obce, to je první věc. Druhá paní kolegyně eh, Jermanová říkala, že měli naplánovanou konsolidaci. Jednak je to souhlasím s, panou, s panem kolegou usměvné, protože jste 8 let vedli ten stát. A například, co se týká důchodu tak jste ho dovedli akorát tam, že by za pět let ty důchody nebylo. A Paní kolegyně, když to vy říkáte, Národní ekonomická rada státu, já vždycky dám víc na odborníky než na, na politiky, kolikrát z opozice především, Národně ekonomická rada státu říká, vlády tedy, není si vědoma existence jakéhokoliv jiného podobně detailního a kompatního návrhu o konsolidaci. Tedy neexistuje. Já se vás ptám, řekněte mi tady pět věcí, které výrazně, ale výrazně by dokázaly skonsolidovat veřejné finance, tedy ušetřit, protože v těch návrzích, které jste předali, předali v rámci pozměňovacích návrhů ve sněmovně, nebyl skoro ani jeden, Několik drobností, ale skoro ani jeden celkově. Tedy řekněte mi pět věcí, kde dokážete ušetřit těch 150 miliard. A mimochodem bych vám chtěl připomenout, že superhorbám zda, kterou jste zrušili, je dneska cca 130 miliard v těch penězích. Takže hledáme to, co vy jste promarnili, to, co vy jste vyhodili ze státního rozpočtu. Prosím těch pět věcí. Tak paní Hermanova. Tak, já budu reagovat na ty lži, které tady pro, zazněly, no, protože to ne, musí... na, na vy včela s vaším. Přícidu. Já nevím, proč utočíte pane kolego, no, já, vy jste tady budu, lži, vy, vy já tady budu. Já tady na nás, že Tady máte čísla. Se, paní, máte tady máte čísla, Tady ty červené čísla, které šly nahoru, je kalousek a vláda, ve které byl Petr Fiala a Zbigněk Stanjura. To jsou čísla před covidem, které byly za naší vlády. Pak je tady covid. To si řekněme, to je pravda. Takže přestaňte říkat, že, že, my jsme nekonsolidovali v té době finanční veřejné rozpočty. My jsme tak činili. To je jedna věc. Další věc je, co tady zaznělo, že bezhotovostní platba teď jako je všude rozšířena. No není to pravda. No je to pravda. No, není to pravda, teď jste viděl tu kampaň, kdy... A mnoh, mnohdy se to děje i v Praze, snad po té Praze chodíte, že vám řeknou jenom cash. Žádné karty, karty já, nebereme, tím takže tím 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 tohle já tady neříkejte. A já chci říct, že konsolidační balíček nebere finance obcím, jak tady tvrdíte, nicméně ty škrty v tom vašem dotačním biznise berou dotace například krajům na zprávu a udržbu silnic dvojek a trojek ve výši 2 miliardy. A kde se to objeví? Tak v tom komfortu nejde. i v těch obcích. A já teď budu mluvit za opozici. My nemáme, my nemáme aparát ministerstv, jako máte, vy. Vaším úkolem je vládnout. Vládnete dva roky. Máte připravit uh, takové podklady pro vládnutí, aby byly i projednatelné s opozicí, ale vy jste to neudělali a pak tady na nás útočíte, že my s hrstkou našich o, analytiků máme dělat práci za vás. Teď je to úplný nesmysl, tak hoďte ručník do ringu, odejděte a my si s tím poradíme, tak ale přestaňte nejavně. tady zkoušet, nejsme ve škole, vy nejste můj učitel a nedáváte mi úkoly. Tak, pánové, já vám dám samozřejmě prostor k reakci, pane Lochmane, a pak, pak, bych ale dovolením už tu reakci, celou musím. tu diskuzi. Já, já krátkou reakci, paní složité grafie paní Romanová, toto. Úplně jednoduchý Víte, co to je? Na tom není tak. Nic Víte, co je Umíte číst? Tady jsou Pani Romanová, nechte a mě mluvit, já vám dývoj. taky neskákal do řeči. Víte, co je toto? Vy to je, to to je to černá díra, složité? která zůstala po vás. Toto je černá díra našeho Ale rozpočtu. Věté. Když se podíváte na rok... Ještě jednou, 2018 až 2022 o 42% se zvýšily výdaje a pouze o 16 příjmy. A pokud se podíváte na rozpočet, vy jste udělali největší, ale největší díry do státního rozpočtu přes 300 miliard. Kdo a je covidu. Prosím, neskákejte Kdo mi do řeči. Já vám taky neskáku, i to bez, ne, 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 pa, to prosím, to prosím však pojďme, pojďme dopředu. Pane Lochmane, děkuji. děkuju. Já jsem tady viděla však však už různé grafy, černé kolečko, tady mám poprvé. Děkuju. se vysvětlují různé jako manipulace. Pojďme si říct, jak to je. Jednou jenom s těm silnicím. Dvě miliardy. Dvě miliardy bylo navýšení na ten letošní rok, který jsem prosazoval já a starostové. Je na jeden rok navýšení. Nyní se to vrací na 4 miliardy, které byly za vás. Je to vaše selhání, že vám to škrtli no, Na jeden Já, já musím je jasná, jasná, jasná čísla k bezhotovostním platbám. Tak ty čísla jsou zcela evidentní. V roce 2017 tady v celkovém objemu bezhotovostně probíhalo 20 pladeb. V roce 2021 to už bylo 60 V roce 2025 je předpoklad, že to bude 80 Já v zásadě ano, výjimečně někde jdu a nejde platit ka, kartou. Většinou se mi to stává, když překročím hranice do Německa. Tam se mi to stává pravidelně. Ale já musím reagovat ještě na jednu věc. Na tu první větu, která, kterou tady paní kolegyně Jermanová Pukorna řekla. To, že jsme... Lháři. To mi přijde absolutně absurdní, zvlášť v situaci, a já chápu, že i kolegové z opozice jsou frustrovaní z toho, jak probíhá diskuze ve sněmovně, když si velmi často bere slovo jejich pan předseda Babiš, který mnohdy nemluví ani k tématu, a je velmi složité zjistit občas, co chce, co chce říct. Protože... Pane, jakoby já se mě se dostanu k protože, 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 protože je, je. je jeho věta se mnohdy nes neskládá z podnětu a přísudku a mnohdy nebývá ukončena větou. Ale i přesto nikdy nevíme, jestli on lže. Protože on je soudem usvědčený lhář a, ježiště, a za svou lež se musel v pátek omluvit i e, mému předchůdci, předsedovi poslánského klubu Miroslavu Kaluskovi. Kdyby byl chlap, měl na to pět let, aby se mu omluvil, musel k tomu být donucen soudem. Chápu vaši frustraci, Já že kvůli jeho neví, dlouhým řečem, které mnohdy nemají smysl, mnohdy nevíme, jestli lže nebo ne, e, tak by se nedostáváte ke uh, slovu. Paní Pošerová, vy jste ještě chtěla reagovat? Já na to jako ráda reagovala víte, vy jste na jaře slíbili snížit dluh o 1% HDP. Tohle je zhruba 0,55%. Je to vyjádření vašeho bývalého ministra financí, pana Miroslava Klouska. Za další v květnu pan Staniura sliboval, že konsolidační balíček bude tak ve výši 290 miliard. Opět jste to nesplnil, takže vy nelžete, vy jenom vlastně slibujete. To je k tomuhle. další... pojďme, prosím, děkuji. Jo, chtěla reagovat tady na uh, kolegu Lochmana. On říkal, že vlastně to nebude mít uh, dopad rozpočtové určení daní a vlastně ten konsolidační balíček na obce. Já jsem tady zástupce za Plzeňský kraj a já bych chtěla vlastně zmínit uh, obec Železná ruda. A pan starosta Filip Smola, který uh, vlastně má tam uh, kasína, tak prohlásil. Pro naše Železnorudsko by tenhle no to... návrh znamenal Takový naprosto zásadní výbor. výpadek. Vy, vy, vy chcete tady kasínovou Oby, hejte. Ne, já ne, Dáme a pánové moment. už jsme, už jsme probrali uh, Jde. bezhotovostní Jde. platby kasína Černé kolečko. S dovolením